Zdravím všechny startovače! Připravili jsme si pro vás malou ochutnávku, co bude vše k vidění v táboře RegiCamp 72. Různé druhy maskovacích vzorů, vícefunkční oblečení, bojová trika, výstroj otřemení LC1, po různé neprůstřelné taktické a nosné vesty, až po nejmodernější balistické nosiče. Rozličné druhy zbraní, od základních verzí útočných pušek přes současné zbraňové sety až po odstřelovací pušky, kulomety, pistole a osobní vybavení. Část stanu z operace Pouštní bouře, zde s ukázkou vojáka, který tráví své osobní volno karetní hrou. Část pokoje příslušníka koaličních sil na současné vojenské základně v operaci Trvalá svoboda. Zde s ukázkou vojáka při údržbě zbraní. Ukázka základního zdravotnického vybavení od různých druhů obvazů, náčiní, pomůcek, baťohů a nosítek. Část taktického operačního centra vybavené výpočetní technikou. Za RegiCamp 72 děkuji všem, kteří podpořili náš projekt a těším se na vaši návštěvu našeho tábora.